Pro hraní volejbalu potřebujeme pořádný výskok. A když chceme zvýšit svůj výskok, tak děláme různá cvičení především v halách nebo v posilovnách. Ale v tomto videu vám chci ukázat cvičení venku, která můžete dělat kdekoliv a pomohou vám přidat několik centimetrů na výskoku. Ukážu vám 11 jednoduchých, ale velice účinných cvičení na schodech pro zvýšení vašeho výskoku. Proč byste měli trénovat na schodech? Schody naleznete téměř všude, takže můžete trénovat kdekoliv. Díky svým pravidelným tvarům jsou vhodným pomocníkem pro naše tréninky na rozvoj dynamiky a zrychlení práce kotníků. Schody jsou v mých očích vlastně takovým druhým stupněm rozvoje dynamiky a tréninku po cvičeních na atletickém žebříku, kde také pracujeme na rozvoji dynamiky kotníků. Na schodech jsme již oproti atletickému žebříku donuceni více zvedat nohy a překonávat větší odpor než při cvičení na atletickém žebříku. Ale stále můžeme velice dynamicky pracovat. Také schody mají jednu unikátní vlastnost, o které budu v tomto videu mluvit. Pro samotná cvičení vám postačí přibližně 20 schodů. Mělo by se jednat o suché schody, na kterých nebude písek nebo jiné nečistoty. Více schodů není potřeba. Nepotřebujete běhat nebo skákat dlouhé schody, protože stejně ve volejbale neběháte delší běhy než několik metrů po hřišti nebo neděláte 50 výskoků za sebou. Navíc při trénování na schodech zapojíte i další části těla než jen nohy. Díky tomu, že na schodech děláme stovky pohybů, tak naše ruce a ramena jsou v neustálém pohybu. Také pokud na schodech skáčete, tak zapojujete břišní svaly a po poctivém tréninku na schodech také břišní svaly ucítíte. Schody jsou dobrým pomocníkem na rozvoj dynamiky. Na druhou stranu vám tady nebudu říkat, že byste měli na schodech dělat intervalový trénink a běhat stovky schodů nahoru a dolů. Na to jsou lepší jiná cvičení a běhání dlouhých běhů do schodů není pro volejbalisty tak vhodné. Také vám nedoporučuji na schodech dělat velké a mohutné skoky příliš často. Jistě můžete skákat 3, 4 nebo 5 schodů najednou, ale převážně byste měli na schodech dělat malé skoky a pracovat na zrychlení kotníků a dynamiky v nohách. Protože jsou schody z betonu nebo z kamene, tak dopadáte na tvrdou zem a časté dopady na tvrdý povrch nejsou dobré pro vaše kolena a kotníky. Také proto doporučuji pro cvičení na schodech boty s dobrým tlumením. Nyní se pojďme podívat na samotná cvičení, která budou postupovat od jednoduchých k složitějším a náročnějším cvikům. Ale před zahájením si musíme krátce protáhnout. Začneme u lítek, pak protáhneme stehna ze zadu i ze předu, také záda a ramena rozcvičíme. Jakmile jsme protaženi, tak přejdeme k zahřátí a připravení hlavy na rychlé pohyby po schodech. Pro zahřátí si schody třikrát lehce vyběhneme. Jakmile jsme nahoře, volně, pomalu schody sejdeme. Poté opět běžíme nahoru. Prvním jednoduchým cvikem je dynamický běh po jednom schodu nahoru. Snažíme se co nejrychleji schody vyběhnout, nezapomínáme na práci rukou, která je velmi důležitá. Měli bychom běžet zejména po špičkách nohou. Opět, jakmile schody vyběhneme, pomalu sejdeme schody dolů a jdeme na další sérii. Celkem doporučuji 3 série tohoto cviku. Poté si chvilku odpočineme a přejdeme k podobnému cviku, kdy poběžíme po dvou schodech nahoru. Zde si už dávejte větší pozor na dobrý odhad, kam došlápnete, abyste nešlápli na hranu schodu. Zase se snažíme co nejrychleji vyběhnout schody a 3 série výběhu po dvou schodech jsou tak akorát. Skákání nahoru po jednom schodu je další cvičení, které není fyzicky náročné, přesto si dávejte pozor na techniku. Pokud jste schody ještě neskákali nebo jste na nich necvičili dlouhou dobu, nemusíte i hned skákat s maximální rychlostí. Spíše se soustřeďte na techniku a správnost provedení každého skoku, kdy pracují hlavně lítka a dopadáme na špičky nohou. Jakmile se budete cítit jistí, můžete provedení cviku zrychlit. To samé platí i u tohoto cviku, kdy skáčeme po jednom schodu nahoru. Akorát jednou vyskočíme s nohami od sebe, po každém druhém skoku dáme nohy při dopadu k sobě. Je to složitější technické cvičení, které více zatíží vaši hlavu a techniku. Opět 3 série tohoto cviku by vám měly stačit. Skákání po jednom schodu v podobě skákání ze strany na stranu, jako když lyžař jede slalom, je následující cvik. Opět skáčeme po jednom schodu, ale snažíme se skákat ze strany na stranu po každém schodu. Provedeme 3 série. Nyní přecházíme k náročnějším skokanským cvikům, které budeme provádět ve dvou sériích. První je skákání dvou schodů najednou. Pokud máme před sebou 20 schodů, tak se jedná o 10 výskoků po dvou schodech v jedné sérii. Opět nejdříve se zaměřte na techniku, poté na rychlost.
Jakmile provedete dvě série výskoků po dvou schodech, přecházíme na skákání třech schodů na jednou. Pokud máte schody jako já přibližně 15 cm vysoké, tak se stále jedná o střední výskok do výšky 45 cm, který by vám neměl dělat problémy. A výskok 4 schodů najednou je maximem těchto vícenásobných skoků. Zde už je potřeba zapojit celé tělo, abyste schody vyskočili. Skákat 5 a více schodů vám nedoporučuji, zde se již mnoho z vás dostane na své limity a v těchto situacích to již hrozí špatným dopadem nebo případným přeceněním svých schopností a zraněním. Také, jak jsem již zmínil, maximální snahu o co největší skoky a výskoky na schodech nedoporučuji z důvodu tvrdého povrchu schodu. Mezi jednotlivými cviky si nezapomínejte dávat pauzu minimálně 30 sekund. Nejde o to udělat vše co nejrychleji, naše tělo a svaly potřebují také čas na regeneraci. Náročnějším cvikem je skákání jednou nohou po jednom schodu nahoru. 20krát za sebou nyní musíte vyskočit do výšky 15 cm. Je to mnohem náročnější cvik než skákání švihadla jednou nohou. Po každé sérii vyměňte nohy a dvě série na každou nohu bohatě stačí. Nedoporučuji vám skákat dva a více schodů najednou jednou nohou. To už jsou opravdu náročná cvičení, která by měly provádět dobře fyzicky vybavení volejbalisté. A především na tvrdém betonu to není zdravé, je potřeba měkčího povrchu. Ale naše nohy potřebujeme připravit nejen na samotný výskok ve volejbale, ale také na dopady. A to je věc, na kterou vás žádné jiné podobné cvičení v posilovně, na překážkách, na atletickém žebříku nepřipraví. U těchto cvičení vždy musíme vynaložit energii, abychom vyskočili a poté následuje dopad a tlumení našeho dopadu. No a po dopadech většinou míváme problémy s koleny. Ale na schodech je možné provádět simulaci dopadů bez vlastního výskoku, pouhým seskokem dolů. Proto dalším cvikem je skákání schodů pomalu dolů. Nejdříve začneme se skoky po jednom schodu. Ze začátku se vám to bude zdát nepřirozené, ale nejedná se o technicky náročné cvičení. Za chvíli vám to půjde. Při seskocích se snažíme dopadat nejdříve na špičku nohy a až poté na patu. Při cvičení nikam nepospícháme. Také při dopadu pokrčíme kolena a necháme především stehna, aby absorbovala tuto malou dopadovou energii. Osobně se mi tento cvik velmi zamlouvá, protože zapojujeme naše svaly v odlišném pohybu, než jsme zvyklí dělat. Nesnažíme se rychle odrazit a budovat explozivní sílu, kterou potřebujeme pro výskok, ale spíše pracujeme na excentrické brzdící síle, kterou každý volejbalista potřebuje u dopadu. A opět tři série seskoků nás čekají. Poté přidáme seskoky po dvou schodech. Nemusíte se tohoto cvičení bát, pokud to budete provádět pomalu, nehrozí vám velká šance na zranění. Nicméně stále si hlídejte techniku dopadu na špičky a pokrčená kolena při dopadu. Během přibližně 45 minut budete mít tento trénink za sebou. Nedělali jsme žádné maximální skoky. Pracovali jsme na rozvoji dynamiky, na zrychlení kotníků, podobně jako u skákání přes švihadlo nebo u cviků na atletickém žebříku. Udělali jsme téměř 400 výskoků a seskoků. Nejednalo se o maximální skoky, ani byste po tomto tréninku neměli být příliš unaveni. Nicméně jsme velmi dobře zacílili na techniku a netradiční formu rozvoje výskoku. Mluvím o tom často ve svých videích. Volejbalista potřebuje být komplexní hráč nejen ve svých volejbalových dovednostech, ale i ve fyzické přípravě a rozvoji dynamiky. Nelze jen dělat několik stále se opakujících cvičení po dobu několika měsíců. Tělo potřebuje nové impulzy a stále se na něco nového učit. Proto byste i trénink na schodech měli čas od času zařadit do svého tréninkového plánu. Každopádně věřím, že vám těchto 11 cvičení prováděných na schodech na zvýšení výskoku pomůže stát se lepším volejbalistou nebo volejbalistkou. Mějte se fajn, ahoj.